Pana magistra Formánka, vy se pomalu a jistě dostavil do kanceláře závodu. Pivní festival, soutěže, vodní hrad. Další rozjížďce se nám představí Evropa 2 na dráze číslo 1, Kooperativa v dráze číslo 1. Tak teď už vidíme jednotlivé týmy, jak nám vyráží. Tak dámy a pánové, vážení sportovní přátelé, dnešní závody dračích lodí právě vypukly. Na dráze číslo 1 vidíte Sporting Havana, dráha číslo 2 tedy uprostřed ČEZ obnovitelné zdroje a Excalibur jede v dráze číslo 3. Tak teď jsme zvědaví, jak nasadí časy, protože jen upozorním, že nejrychleji jela vždy Evropa 2. Tak závod se zdá ze strany těchto dvou. Z mého pohledu vede Sporting Havana, na druhém místě Excalibur a na dočase se jim drží ČEZ obnovitelné zdroje. Tak to je souboj postřílky mezi první a druhým závodem. Dobře dojeli právě tyto posádky, na dočase dojíždí ČEZ obnovitelné zdroje a máme za sebou první rozjížďku. No a já za místě se umístil po prvních rozjížďkách, no a teď už je jenom v jeho pažích, kam se posune do jízdy tak, aby byl pokud možno ve finálových jízdách co nejvýš. Tak pojďme si přečíst, kdo pojede. Na dráze číslo 1 pojede ČEZ. ČEZ obnovitelné zdroje. Bingo tým. Mají tady nedaleko sídlo, takže de facto si skoro jezdí pod okny. A poslední, kdo vyrazí,
Jo, já už jsem to měla puštěný včas. Olej. Mámaši. Jo. Čas se nám blíží Kooperativa nebo Wingle tým, jak to skončí? Tak dámy a pánové, tohleto je vlastně boj o 10. respektive 12. místo, ale jak skončil, tak to se dovíte od rozhodčích zážilek. Pokud možná takým zatleskujete, protože tohleto je to nejčastější. Bojovat o ty poslední příčky, ten každý je bojuje, nikdy neskoro poslední, to je právě ono. Bravo, bravo, bravo! Jo! Je to doma! Nejlepší, bravo! V 11. se umístnili borci z Kooperativy. A místo 10. Čes obnovitelná strana. 53. Tak vidíte, jaká může být radost. Kde skáče není čas. Takže takřka na domácí půdě si